Krásný den, milí diváci. Jak uzdravit sebe a svůj život? To se vám v dnešním rozhovoru pokusíme trošku přiblížit. A s kým jiným, než s Alešem Horákem a Martinou Hrbkovou. Vítejte, Aleši a Marťo. Dobrý den. Zdravíme vás i diváky. Já jsem brouzila na vašem úžasném webu www.uzdravsebe.cz a musím říct, že s námi nejen rezonoval a ladil, ale že se nám moc líbilo, jak to máte nastavené. Chtěli byste na úvod divákům se jako v kostce představit, co vlastně děláte, jak jste se k sobě dostali, jak jste vlastně k tomuhle se dostali? No, dostali jsme se tak, že jsme si zpracovávali každý svoje traumata. To je tvoje traumata, které jsme postupem života oba dva na sebe jakoby nabalili. No a tak nějak nás ten osud dal dohromady a zjistili jsme, že by se nám to takhle líbilo. Že by se nám líbilo pracovat s lidmi a vlastně jim ukazovat tu cestu, jak uzdravit sebe a svůj život. Tak, přesně tak. Učili jsme se vlastně sami na sobě, když to takhle. No, první otázka se nabízí, v čem jsme nemocní? Co máme uzdravovat? Svoje vnitřní nastavení. Ve smyslu je to doopravdy o našem vnitřním nastavení. Je to o tom, že postupem času si na sebe nabalíme spoustu všelijakých programů a zátěží a prostě nás to tady vevnitř tíží a tím pádem jsme v tom negativním. A proto, aby se nám to uvolnilo, je potřeba si to uklidit a vyčistit. Většinou jsme zvyklí uklízet jenom prostor vnější, ale ono je důležité si uklidit i sami sobě. Ano, já tak s oblibou říkám, že vlastně člověk není nemocný, je akorát něčím zaházený. A my vlastně to, co ten člověk má na sobě, což jsou většinou emoce, negativní zkušenosti, traumata, které máme na sobě, ty traumata se nám zhmotňují a pak vznikají různé onemocnění, nemoce. A my uvolňujeme ty traumata a tím pádem je možnost, jak se uzdravit. Aleši a Marťo, jak je propojený vnitřní a vnější svět? Třeba když máme nějaké emoce, propisuje to se na našem fyzickém těle, nebo jak to funguje? Ano, přesně tak. Oni ty emoce totiž ovládají celý náš život. Jo, hodně tam závisí, v jakým je člověk nastavení, rozpoložení. Dejme tomu, že když člověk zažil nějaký traumata různý a myslí si o sobě, že je kus hadru, má v sobě napsaný pocit, jsem kus hadru. A ti ostatní lidi si ho načtou, přečtou a ví, že si můžou k němu dobít co dovolit. Takže pokud ten člověk tenhle pocit nepředělá, nesmaže, nenahradí, tak pořád ti lidi se k němu budou takhle tím stylem chovat. Jo? Takže takhle to ovlivňuje různě to nastavení, ten náš život. Ten člověk vlastně o svou energii takovýhle situace přitahuje. Ta energie, která z toho člověka jde, tak ta se mu vlastně následně vrací. Tímto zdravíme kočičku, která se nám tam trošku možná ochomejtla o mikrofon, ale my ji to odpouštíme, i všichni diváci určitě věřím. A vrátím se ještě jednou k vašim stránkám. Mně se tam moc líbilo, že máte tam uvedeno život je otázkou volby. Jestli si vybereme buď zdraví, nebo nemoc, štěstí, nebo depresi, hojnost, nebo chudobu a šťastný partnerský vztah, nebo samotu. Jak si to vybíráme? Třeba já mám vybráno už dávno, ale nežiju to, tak nedělám problém. Jde to vám špatně nastavené? On si člověk vědomě vybírá to, co chce. Co by chtěl zažít? Chce krásný vztah, chce finance, chce zdraví. Jenomže tam hodně záleží na tím podvědomým nastavení. Jo, my chceme vědomě krásný vztah, ale podvědomě tam máme zažitý, že ty vztahy jsou, já nevím, problematické, komplikované. Takže ono to jakoby do sebe proti sobě naráží. Takže my můžeme vědomě si tam dávat, co chceme, ale pokud to podvědomí nám to nepustí, tak se nám to v tom životě ani dít nemůže, protože to podvědomí má vždycky hlavní slovo. Ale nemůžeme s ním bojovat. My ho musíme jednoduše přepsat. A to právě děláme v těch terapiích, že my najdeme v tom podvědomí tu příčinu toho daného problému a uvolníme tu příčinu. A pak už se to může začít. Jo? Když člověk s tím bojuje, je z toho akorát vyčerpaný, unavený a furt si říká, proč se mi to nedaří.
jednoduchý důvod, že to podvědomí to brzdí, ale ono to nebrzdí kvůli tomu, že by nám chtělo ubližovat. Ono de facto jakoby poslouchalo naše příkazy, které my jsme mu tam, nebo naši rodiče, kdokoliv, během života nám tam vlastně vložili do toho podvědomí. Jak vy vlastně pracujete? Máte rozdělené role nebo se doplňujete při terapiích? Při terapiích záleží na to, kdo s kým chce pracovat. Někdo má radši ženu, někdo muže. Nechávám to vyloženě plynout tak, jak to ten zákazník nebo ten klient vyžaduje. Jak to chce, jak je to příjemnější, jestli já nebo Aleš. A je možné si objednat vás oba? A i ta možnost tady je. To ano. Ano. Pracujeme stejným stylem, že vlastně s tím zákazníkem jdeme do těch jeho nastavení. Jo? Takže je úplně jedno, jestli člověk řeší nějaké vztahové problémy nebo zdravotní problémy. Nás prvně zajímá, aby to podvědomí nám ukázalo, kde je ten problém. Pak začneme ten problém uvolňovat a tím pádem se to může začít dít. Jako když to říkám velice jednoduše, je to takový prostě proces, který my už jedeme nějak automaticky, že nás to postupně k tomu tak nějak dovedlo, že jsme si vlastně tady ten postup tak nějak vytvořili, jo? Že jsme vlastně něco jakoby někde pobrali a pak jsme si vlastně dali dohromady ten náš, který nám funguje a který vlastně i učíme na kurzech ostatní lidi, aby si mohli pomáhat sami a sami uzdravovat ten svůj život. Ono je to hodně o pocitech. O pocitech s tím klientem, jaký navážete. O tom, jak to proudí, prostě jak se vám ten klient otevře a důvěra mezi tím terapeutem a tím klientem. Nejlepší zkušenost je vlastně zkušenost, že jo? Přesně tak. A vaše praxe vychází z vašich osobních zkušeností. Chcete se o váš příběh životní podělit s námi? Tak. Tak Aleš, jak to všechno začalo? Povězte nám. Začalo to tak, že jsem si začal řešit svoje problémy, které jsem si postupně začal uvědomovat. Když vám tady ukážu fotku, jak jsem vypadal před 8 lety, tak když se rádi podíváte, tak kromě té tloušky tam je i vidět hromada dalších jakoby problémů, které ze mě de facto šly. Jo, takže mě nezbylo nic jiného, než s tím začít něco dělat. Takže jsem si začal hrát s energiemi. Různé typy technik jsem zkoušel, až jsem se postupně dostal k takovej své metodě, která mě začala fungovat. Pak jsem začal jsem pracovat tím stylem, že jsem energeticky uvolňoval ty problémy, ale po nějaké době se začaly vracet, takže tam jsem zjistil, že je potřeba jít ještě někam dál. A pak jsem se dostal vlastně k té práci s tím podvědomím, že pokud se neodstraní ta konkrétní příčina, která ten zdravotní problém způsobila, tak ta příčina zůstane v těle a postupně se znova zase může obnovit. Proto se různé ty problémy těm lidem vrací. Ano, určitě s vámi souzníme. Poradil byste divákům, asi to není sranda se dostat do podvědomí, ale nějakou první pomoc, než najdou terapeuta, který jim vyhovuje nebo se kterým se cítí v bezpečí, jak se sebou pracovat, jak se do sebe ponořit, jak vlastně zjistit, co je špatně. Můžeme doporučit naše harmonizace, ty jsou krásné, nejdou úplně nadřeň do toho, do té podstaty, úplně hloubkové, ale sklidní člověka, krásně ho mu rozproudí jakoby ty negativní povrchové vzorce a navodí harmonizaci v těle. Je to důležité, protože pokud neumíme doopravdy se pořádně pročistit svoje vnitřní já, tak ta harmonizace je tady v tomto nejlepší asi metoda, kterou můžu doporučit. Jde o takové to sklidnění, jo? Protože vždycky, když je člověk v takovém nějakém rozpoložení,
tak nějakým stylem se musí dostat do svého klidu. A de facto na každého funguje něco jiného, jo? Proto my třeba, když to učíme ty lidi na těch kurzech, tak my jim vysvětlujeme ty principy a oni jakoby za pochodu si tvoří pro sebe tu svoji techniku, to jejich, jo? Že to není prostě o tím, že si něco skopírují, ale oni si vytvoří to vlastní gro, který jim funguje. Mně to je osobně moc sympatické, protože vy jste na stránkách uvedl, že lidem poskytnete klíč, ale že si s ním tím zámku musí otočit sami. Přesně tak. To je právě to, co za ně nikdo neudělá. Martě, vy jste chtěla něco dodat? A já jsem vám do toho skočila. Že na každou situaci v životě, která se nám stává, tak je potřeba vidět ji z dvou stran. Nevidět na ní jenom to negativní, ale taky se na ní podívat trošku z toho pozitivního. Vím, že to někdy těžký. Sama jsem si prošla velkým životními zkouškami, které mě dostaly až na dno. A tenkrát jsem taky si říkala, a co je pěknýho na mém životě, co mám dělat dál, protože jsem doopravdy tam byla i myšlenkově, i psychicky hrozně špatně. A pak jsem zjistila, že zase všechno tak špatný není, že pořád mám tu šanci si uvařit hrnek čaje dobrýho, sednout si a jen tak si ho vychutnat a takový maličkosti. A začala jsem pomalinku tady tím způsobem se zvedat, což je hodně důležité. V čem to je? Je to jenom o nějakém úhlu pohledu nebo je to, že se rozbil nějaký blok? Důležitý úhel pohledu. Každá situace. Stalo se mi jednou, že jsem se nabodala tím způsobem, že jsem měla z kopce na náledí a bokem auta jsem narazila do bránky, která tam byla. Ano, tenkrát jsem byla naštvaná, říkám, mám odřený auto a to, ale pak jsem si říkala, Martě, ale co blbneš? Dej, ty si se zachránila, nic ti není. Auto prostě jede dál, i když je odřené, no tak co, tak je odřené. A ty můžeš pokračovat v cestě. Z každé té situace, která je potřeba vlastně vybrat si to pozitivní, i když je to ta situace negativní. A zároveň tam i ovlivňují ty bloky, které máme, nebo ty programy, ty dogmata naše, jo? Protože někdo zažije nějakou situaci, která ho strašně rozčílí. Ale to není on, to je ten blok, který ho de facto dostane do toho stavu. Takže my, když to uvolníme, ten člověk zažije za měsíc úplně stejnou situaci, tak už prostě je mu to jedno. A pronde si tou situaci a nějak ji neřeší a tím pádem už ta situace se mu ani do toho života nebude vracet, protože už ji nepřitahuje. No de facto, když ty naše bloky, to naše podvědomí, když je takhle nastavený, tak ono nám to jakoby magnet furt přitahuje dokola. Do toho momentu, než se to uvolní. Jakoby vysíláč, který přestane to vysílat a pak už se nám to v tom životě přestane dít. A to jsme hodně pozorovali v tom našem životě. Tak já se teďka zeptám Martinky, jo? Marti, který klienti se k vám dostávají nejčastěji? Jaká témata jsou nejčastější u vás? Jsou to strachy nebo co to je? Jsou to různí klienti. Od bolestí zad po různé strachy. Jedna klientka nám například volala na Štědrý den, že má bloknuté záda. A my jsme si říkali, tak a teď nám řekněte, co pak jste dělal na Štědrý den, co vás tak hrozně rozčililo, nebo co způsobilo tu bolest těch zad. A ona říká, no, šla jsem čistit krb, rozčilila jsem se, že nebyl uklízený ten krb a jak jsem prostě do toho krbu se naklonila, tak mě prasklo v zádech a začalo mě bolet záda. No a tak jsme na Štědrý den odstraňovali blok těch zad. Na Štědrý den, tak to zasahují vám terapie do osobních životů, nebo si dokážete říct tak a teďka máme náš rodinný život a teď prostě nezvedáme telefony a nepracujeme? Určitě máme i dny, kdy prostě si dáme volno, protože to nejde. Nejde být pořád k dispozici. O těch zadech, jak jsem mluvila, tak to byla kamarádka, která ví, že tady s tím nepracujeme a říkala, aby si mohla užít ty Vánoce, tak velice se teda tenkrát omlouvala, ale zavolala nám, že prostě bez toho by si ty Vánoce neužila. Aleši, co je za vás nejčastější téma nebo nejdůležitější téma, které se řeší teďka? Co tam tak vnímám, tak hodně lidí má v sobě
křivdy. Křivdy, strachy, obavy, které se jim popisují, propisují fakt do toho těla i do jejich života. Jo? A kolikrát jsou to takové věci, že ti lidi si to fakt už ani nepamatují. Bylo tam aj, že až klientka potom na lehátku si pak vzpomněla na to, co se jí v tom dětství dělo, že ona to tak prostě zabetonovala, že vědomě už o tím vůbec nevěděla. Ale to podvědomí pořád jelo podle toho jejího programu. Ona už nevěděla, co to je a co s tím. Takže ono to podvědomí nás tam fakt jakoby řídí doslova. Jo? Proto tam je potřeba najít ty strachy, obavy, pochybnosti o sobě. A tyhle věci, když se dají pryč, tak pak de facto je tady úplně jiný člověk, což jsem vyzkoušel sám na sobě. Protože já, kdybych tak zůstal, tak ani si netroufám nějak ani, jak bych asi teďka za těch 8 let vypadal, jo? Kdybych to nechal na sobě. Takže tam byla hrozně, hrozně velká úleva. My jsme měli rozhovor s Ilonkou Sponarovou, která řekla svým klientům, kolik kilo váží vaše starosti. A tolik většinou bylo ty kila, který chtěli schodit. Takže určitě tak. To bude hodně provázané. Já to taky na sobě můžu říct, že když odhazuju starosti, tak to jde dolů. Takže. Jo, tam je to hodně provázané, ano. Tato téma taky hodně řešíme s klienty, že váha. Říkáme, no, tak jaké tam máte? Co tam máte v sobě, co potřebujete zhodit? Co tam držíte tou váhou? A pak je ještě druhá věc, že pokud já v tím podvědomí mám nastavený, že prostě nemůžu zhodit a dělám, co dělám, tak ta pravda funguje taky. Jo? Takže proto, když třeba pracujeme s někým, kdo chce tu váhu nějak dát dolů nebo tak, tak zase u konkrétního člověka to může být tak, u někého zase tak. Jo? Prostě nedá se to říct nějak jednotně. Pak je potřeba se podívat, co ten člověk v tým podvědomí má, ale vždycky, když má nějakou váhu, tak tam prostě něco je. Vždycky. My se tu dneska ochomítáme spíš okolo fyzického těla, ale to není jenom vaše parketa. Jaké druhy harmonizací vlastně máte? Harmonizace máme na hojnost, na sebedůvěru. Sebedůvěra, to je hodně velký téma, to taky hodně často řešíme. Máme tam harmonizaci na vztahy, a ještě tam máme na strach, na deprese. Mají harmonizace něco společného? O čem to je? Uklidnit se, vypnout hlavu, naladit se na sebe? O čem je vlastně harmonizace? Co je cíl? Cíl harmonizace je uvolnění těch podvědomých bloků. Protože my v té harmonizaci se přímo už zaměřujeme na to podvědomí. A dáváme tomu člověkovi takový prostor, že vlastně my tu harmonizaci děláme přes aplikaci, takže ten člověk si doma pustí počítač, takhle se na nás kouká a on sám si tam řekne, co ho trápí, co chce uvolnit. A ta naše energie je ten nástroj, který se tam dostane. Není to vlastně naše energie, je to energie, která je stažená z toho, ta božská energie z toho zdroje, kterou my pouze regulujeme tak, aby klientovi čistila a vlastně pomáhla v tom, v čem on potřebuje. Tak, jde to vlastně přes nás, ano. Takže harmonizace je první krok, první SOS, krůček, co můžeme udělat. Určitě. Harmonizace je dobrá třeba předtím, když klienti nemají odvahu jít vyloženě do té hloubkový očisty, tou terapií, tak je dobrá harmonizace. Ale někdy po té terapii, když potom pak si nechá ten klient pár těch harmonizací ještě doznít a doladit si tento vnitřní, tak je taky výborné. Ale není to ten hlavní zásah, protože jestli to chápu správně, harmonizací tam zacílím, ale nerozbiju ten program nebo nerozpustím ho. Potřebuju ještě vyřešit příčinu a ne následek. Přesně tak, přesně tak. Takže tam je potřeba tu příčinu najít, uvolnit a pak už se to může dít. Ta harmonizace, tomu říkáme takové to SOS. A zároveň i ten člověk, než k nám třeba přijde, tak si nás přes ty harmonizace může navnímat. Jo? Jak ty energie jdou, jak se cítí.
a takhle. Já tady teďka ještě se přiznám všem, dobrovolně koukám na vaše stránky a koukám i na kurzy. A ty kurzy znamenají, že člověk k vám přijde a vy naučíte, jak sám sebe uzdravit, různé techniky, jak se do sebe ponořit a tak. Chápu to správně? Přesně tak, přesně tak. Je to taková doopravdy hloubkový napojení na to svý já, s tím stylem potom, jak s tím svým já pracovat tak, aby to bylo v náš prospěch. Ono to vzniklo tak, že někteří klienti chtěli, jestli by se to mohli naučit taky s tou energií. Tak jsme říkali, ano, to se fakt může naučit každý. To je stejně, jak naučit se běhat. S tím rozdílem, že někdo si zaběhne jenom tak pro noviny, někdo si běhá po lese a někdo běhá závody. Je to úplně jedno, ale naučit se běhat se naučí každý. Jo? Takže tady s tím uzdravováním je to úplně stejný. Ještě mi teďka tak chodí jedna otázka. Aleši, vy jste mluvil o křivdách, o pocitech viny. To je téma spojené spíš pro ženy, ale teď mi tak chodí, že pocity viny mívají i muži. Je to tak? Je to tak. Akorát je pravda, že ti muži to až tak neřeší, nechávají to v sobě. A pak je asi možná ta příčina, proč muži umírají dříve než ženy. Ono totiž, že si ty děší, víc se nedokáže nacítit na svoje pocity a na to svoje vnitřní já, což muži ti jsou takový tvrdší a tady tohleto nemají ty dovednosti takové, jak ty ženy. Vždycky tak bylo a asi tak vždycky bude. Ale i chodí někteří a jsou s tím spokojení, no, protože se tomu člověkovi se strašně uleví. Tomu člověkovi nikdy v tím není dobře, ale oni prostě neví, co s tím dělat a prostě mají různé věci, co se jakoby odreagovávají, ať je to nějaká hospoda nebo cokoliv, jenomže stejně furt to mají v sobě. Oni to na chvilku stlumí, ale po nějaké době se to zase ozve a věkem, jak člověk nabaluje další a další situace, tak se to zhoršuje. Proto když má člověk nějaký takový traumata nebo ty věci, tak ono to postupně roste. Ono to roste s námi. A to tak vždycky popisuju, že to je vlastně taková nějaká energetická kulička v těle, která k sobě přitahuje další podobné situace. Takže pokud já jsem v nějaké ublíženosti, tak v práci, ve vztahu, furt se mě děje něco, co aby ten pocit ublíženosti se vlastně dostal k tomu slovu a přitáhl ty další. Proto ten pocit se stupňuje. A pak už ten člověk neví, co má dělat. Martinko, chcete se podělit i vy o nějakou zkušenost? Určitě jsme tady nedávno měli partnerský pár a oni chtěli uzdravit svůj vztah navzájem. A při léčení jejich vztahu jsme například přišli na to, že pán měl problémy se spaním, paní zase měla problémy že s dýcháním. A jak jsme s nima takhle jako pracovali, tak se uzdravili oni, ale uzdravil se i jejich vztah. Vztahy. To je nekonečné téma, nekonečných možností. Je to všude kolem nás a je to i v nás. Vztah k sobě, vztah k ostatním, kdo se v tom má vyznat. Jak to zharmonizovat? Ono vždycky, když jsem poslouchal různé debaty a tak, tak tam se říkalo, no musí člověk být sám sebou. Ale nikdy jsem se nedozvěděl vlastně, co to je a jak to mám udělat. Jak mám být sám sebou. A pak potom mě to došlo u té práce z toho podvědomí, že vlastně ty programy, ty dogmata, ty přesvědčení, co jsem někde získal, tak to je to, co mi brání, abych byl vlastně sám sebou. Takže já, když to ze sebe odhazuji, tak pak už můžu de facto to vidění světa mít to svoje. Už to není, že mi někdo řekl, že to má být tak a to má být takhle. Jo? Takže takhle bych to asi tak nějak pochopil teďka. Martinko, chcete k tomu něco říct i vy? Jak je pro ženu, nebo je pro ženu těžší být sama sebou v nastavení společnosti? No určitě, protože já sama jsem si prošla několika toxickými vztahy a není to jednoduché. Člověk doopravdy, nebo žena,
doopravdy musí se ukotit sama sobě a najít sama sobě tu důvěru. A potom si nenechá líbit od mužů to, co jsou mnozí muži schopni ženě udělat. Jako. I byť je nějaký čas sama, já jsem byla sama asi 4 roky, a až posledně jsme se teda potkali s Alešem, ale ten vztah je úplně o něčem jiným. Já jsem se totiž postavila do své síly. Poznala jsem svoji hodnotu a to je pro ženy, pro všechny ženy úplně to největší gro pro ten vztah. Proto pokud není žena v té své síle, v té své, v tom svom, že se nemá ráda sama sebe, tak je to špatný. No. Tak, k čemu tam inklinuje? Pardon. Je, ono je jedno, jestli je to žena nebo muž, pokud ten člověk nemá de facto rád sebe, tak nemůže mít rád ani ostatní. A na tím to je, pokud já budu v nějakým takovým nastavení, že mě všechno štve a na všechno nadávám, tak budu vždycky nadávat i na toho člověka, co je vedle mě. Vždycky. Pokud já to sobě nesrovnám, tak můžu ty partnery měnit a chci, furt mě tam bude něco vadit, protože něco vadí mě ve mně. Já třeba jsem to měla tak dlouho, tak nastavené, že jsem vždycky dávala na první místo všechny ostatní. Všichni ostatní, aby byli spokojení, děti, manžel, všichni prostě, aby byli spokojení a já, když oni budou spokojení, budu spokojená taky. Ale tahle to vůbec nefunguje. Prvně musíte být spokojený vy a potom budou spokojení všichni okolem vás. To je taky asi velký kus cesty. Se k sobě prokutat a dovolit si to vůbec. Je i zároveň není, protože ono zase tady s tím souvisí právě to naše nastavení toho podvědomí. Jo? Pokud si budu myslet, že to je dlouhá práce a bude to trvat dlouho, zase budu mít pravdu, protože to podvědomí mi bude zase tu cestu takhle dávat, abych já měl pravdu. Takže pokud já se vlastně do toho jakoby přepnu s tím, že to žádný problém není a spíš je to hra, což my na těch kurzech učíme, jo? Že vlastně tam to není ani moc o tom povídání, ale přímo o té praxi a my si tam přímo hrajeme. Jo? Takže proto pak už zjistím, že to není žádná práce, ale že to je hra, zábava a začne toho člověka bavit a už k tomu přistupuje úplně jinak. Máte pravdu. A musím říct, že se mi s vámi tady hezky moderuje, je to krásně strávený s vámi čas a věci, které předáváte, mají hlavu a patu a cítím, že pomáháte neskutečnému množství lidí a že jste velmi dobré duše a proto vám moc fandíme. Ještě bych se chtěla zeptat, v době covidu jsme byli všichni od sebe izolovaní a oddělení. A všimla jsem si na vašich stránkách, že vy pořádáte i besedy. Tam je možnost asi vašeho osobního kontaktu, který by i mě osobně zajímal, protože i takhle na dálku je to velká jízda s vámi. To všechno děláme online vlastně a děláme to přes aplikace a lze i besedy tedy dělat i přes aplikace. Ale takže jsem to pochopila špatně, že vy někam přijedete a přijdete. Ne, my máme oboje. My máme oboje a teďka máme živý teda v Bouzově. Ale třeba ty harmonizace ty jedou online, jo, takže. No, ale aby jsme se vrátili k těm besedám. Besedu budeme mít teďka na Bouzově, ta je 8.6. Posléze budeme mít i besedu v Praze, ta je 7.6. A tam je to velice intenzivní a příjemné. Napadá vás ještě nějaká téma, na které jsme zapomněli a které cítíte, že je důležité sdělit divákům? Já jen bych chtěla ještě doplnit, že nepracujeme teda jenom s lidmi, ale pracujeme i se zvířátky. Nedávno jsem pracovala na kočičce, která paní nám volala, že kočička prostě je bez života, že leží a že nechce ani na granulky, jestli bychom nemohli něco s tím udělat, tak jsme kočičce poslali harmonizující energii a do 2 hodin kočička šla na granulky a paní nám hrozně děkovala, že kočičce jsme navrátili život. Máte ještě nějaké zkušenosti, nějakou historku, kterou byste nám chtěli říct? Teďka nedávno za náma přišla paní, že má problém, že její 8letá dcerka se bojí spát v pokojičku, že tam vidí nějakou postavu. Takže se zabýváme i tím, že čistíme prostory od různých entit. Takže my jsme vyčistili na dálku a paní za 2 dny
přišla a byla spokojená, že už klidně tam jde do toho pokojíčku a nemá už strach, obavy a může klidně spát. Ta holčička dokonce říkala, že vidí tu postavu, jaký se dá na postýlku, když jde spát. Takže to bylo velice nepříjemné. Děje se to často? Tyhle ty případy? Děje se to díky tomu, že ten člověk to má v sobě jakoby uvolněný, což se dá taky vypnout, jo? Aby prostě ten člověk už to neviděl. Takže klidně i starší lidé to můžou vidět. U těch dětí je to tak nějak automaticky otevřený, že oni to vidí běžně. Jo? Ale kolikrát neví, co to je, co s tím. Takže když prostě někdo něco takového vidí, dítě, tak spíš než mu nadávat, že si vymýšlí a tak, tak spíš to s ním řeší trošičku jinak, ať zas to dítě nemá z toho nějaký traumata, že se mu nevěří nebo něco takového. No, dá se to pořešit i tak. Stává se to, děje se to. Já musím říct, že právě děti jsou na tady tyhle ty příčiny víc takový vnímavější. Že dospělý už to má uzavřený, ale to dítě, jak je pořád napojené v tom zdroji, tak prostě to vidí a vnímá. Jak to funguje, když to vypnete, aby člověk tu bytost neviděl? Funguje to tak, já nevidím tebe, ty nevidíš mě, nebo působí ta bytost potom na to člověka? Je to, pak už ne. Pak už je to tak, že vlastně, jak kdyby byly dva domy. Jdete do jednoho domu a tam ty bytosti jsou. A vy pak se rozhodnete, že tam už v tým domě nebudete a půjdete do jiného. A v tým ty bytosti už nejsou. Jo? Že už to prostě úplně se to vypne z té vaší reality. Tak jak si tvoříme realitu, tak si i vytvoříme tady tohle. Takže pokud vlastně někdo by se o to začal zajímat, klidně se do té reality může přepnout, že se mu to začne dít. To se právě pak dělo i mně. Takže pak jsem si to i zastavoval u sebe. Jo, nějak se tomu až tak extra nevěnujem, ale když někdo potřebuje pomoci, tak mu s tím pomůžeme. Ale už to až tak nevyhledáváme, ale je ta možnost. Pokud někdo s tím má problém, klidně se může ozvat a můžeme pomoci i takhle na dálku. Jste skvělý pár, jste skvělé bytosti. Já opravdu ještě jednou děkuju, že jsem tady s váma mohla trávit čas, protože to byla i sranda, ale zároveň velmi důležitá témata k řešení. Takže já vám z celého srdce děkuji, držím vám palce a těším se třeba někdy příště, my jsme domluvení, kdy na viděnou. My děkujeme za pozvání a mějte se krásně. Na viděnou.